Do hejzlu, proč já nemám prachy? Proč má prachy? No vy taky ne, no. Já taky ne. Proč má prachy kdejaký Andrej? Kdykoliv, pánové, uděláte něco špatně, je to na schvál. Kdykoliv se vám něco povede, je to náhoda. Když jsem tě viděla poprvé, tak jsem měla s tou chutí ti dát pár facek. Já mám teda furt s tou chutí ti dát pár facek, ale už ne tak často jako dřív. No.